Podle mě to bude vyřešen jako oddělení, že tam určitě bude účetní oddělení, jako který má svoje lidi. To, to, jako jo, protože to je jako oddělitelná věc. Pak tam bude obchod, ten je oddělitelný. Marketing je jako spojený s obchodem, takže to nevím, jak tam mají úplně vyřešený. Marketing a obchod by mělo být jedno oddělení, no. ale jako můžou být jako no. Já kdybych měl svoji organizační, jako svoji firmu, která má takhle rozdělený lidi, tak já ten obchod, marketing a grafiku, grafiky, dám do jednoho oddělení jako. Budete sedět všichni spolu, společně, bavte se tam prostě společně o těch věcech. Ne, že sedíte na druhé straně té plochy, jo. ne, neexistuje. Vy jste společně, dělejte to společně. Účetní můžu dát bokem, daně můžu dát bokem, práva můžu dát, no právo bych dal blízko těm marketingovým, to taky. Za. Jako marketing je středobod celé té firmy, to je srdce, Marketingový ma ředitel je, sr je srdce uvnitř té firmy, protože marketing je nejvíc. Jako. Do toho spadá všechno ostatní. Všechno na to navazuje. Tím, že musíš mít strašně moc obchodníků a investovat moc uh, jako finančních zdrojů do obchodníků, to znamená jenom to, že nemáš dostatečně dobře vyřešený marketing. Kdyby měl dobře vyřešený marketing, nepotřebuješ takový obchodní síly. Protože marketing puluje a obchod pušuje, jo. A pušuješ jenom z důvodu, že prostě jsi to neuměl vymyslet ten marketing. Tak proto musíš prostě zapojit strašně placenou reklamu, strašně musíš zapojit call centra a musíš ty lidi prostě tahat. Jo. Já mám takové zkušenosti, že firmy ani nevědí, co chtějí a musím jít jim to navrhnout. Já sám. Michal, vidím, že jsi tam napsal půl puš, až když jsem to řekl. ve... Ale je dobrý, že přemýšlíme asi podobně, tak je to dobrý. Jako, že nemluvím tak od věcí. Já mám takové zkušenosti, že firmy ani nevědí, co chtějí a musím jim to navrhnout já sám. Jasný, no, tak protože my jsme z odvětví, který je nejvíc ducha přítomný na tom trhu. My jako podnikatel, samostatně podnikající člověk, který jako je, se snaží uspět, tak vidí ty věci hned. Setkává se s těma zákazníkama a mluví s nima a je uvnitř toho trhu uvnitř toho prostředí. Ten člověk, který je zaměstnaný na té pozici, tak on tam jako nemusí tak moc se snažit, až tak. On se může snažit úplně nejvíc, si to může myslet, ale pokud, tam, pokud nemá on svůj vlastní krk, prostě nenasadí svůj vlastní krk a svoji peněženku na to, aby uspěl, protože on nemusí nutně uspět. Jako. On, ta firma ho zaměstnává, ta firma jako chce uspět. On, on je tam jako to malé kolečko v tom soukolí, ale když, když podnikáš, tak ty jsi jediný to kolečko v tom soukolí. To je úplně jiný přístup. Člověk, který podniká a nastoupí do firmy, je to jiný přístup. No, ten člověk se cítí prostě jako jinak odpovědnej za tu věc. Víc. Rozsah kompetencí pro podřízené je největší. Slabost nadřízených proto věci fungují špatně. Jo, jo, Pecká flex. Ano, má to být nastavené. On to jen hlídá přesně tak. Tak říkám, to je stejný, jako jak když jsem měl, když můj učitel z marketingu na vyšší odborné, Birgl, tak on dělal marketingového ředitele ve Fordu. Jako byl tam nějaký druhý ředitel, nebyl, jako byl tam jenom on. Přesně tak, jako to je autoritativní pozice, to jako neznamená, že máš být tyran, ale prostě je to autoritativní pozice, ty máš prostě možnost tě, ty lidi zorganizovat. Jak to říkám já, ta firma může. Jakkoliv to prostě se usmívat od ucha k uchu, že jsou strašně mladí, fresh a prostě strašně přátelští, ale firma není klášter. Firma není prostě kostel. Jo. Není to prostě náboženství. Některé firmy jsou. Tam, to ne, tam, tam, tě nezajímá, jak ty lidi tomu věří, co dělají. Tam je potřeba, aby dělali to, co je efektivní. Tam tvoje víra tě nezachrání. Ten zákazník na konci, ten musí mít víru, ten tvůj brand, aby ho teda pořád dál kupoval. Ale to, jestli ten zaměstnanec bude neefektivní, tak to už je mi jedno, jak, jak moc věřil jako něčemu, co tam dělá neefektivně. To prostě jako buď to, to změní, nebo poletí. Jo. Protože ta firma není nějaká příspěvková organizace, nějaká klášterní, charitativní, jakože může tady pracovat kdokoliv a nemusíte mít zkušenosti, můžete to tady úplně dojebat, ale my vás tady stejně necháme, protože vás máme strašně rádi a jsme strašně přátelští. Ne, prostě. Když budeš neefektivní, tak prostě tam nebudeš pracovat, protože ta firma by nepřežila, prostě, chápeš? Takže to je takový kontrast jako vždycky těch náborových videí, jak oni jsou jako strašně jako jo všichni tady můžete pracovat, protože tady nemusíte nic umět, my vás to všechno naučíme. Ale když se to nenaučíš, tak prostě tam nebudeš pracovat jako. Takže ten manažer nemůže být prostě uh, slepej vůdce. On je vůdce, on nemůže být slepej. No, hlavně pokud člověk sám podniká, je odpovědný ekonomicky, ano, trestně, produktově a tak dále. A samotný podnikatel ručí za vše. Zaměstnanec nikoliv. Má pojistku na blbost a moc se uh, mu toho stát nemůže, je to tak. Uh, no jasný, ale a já pořád, proč nemáš ten kult? Kult tady mám, mám tady kult jako racionálního přemýšlení. Jo. Takže tak no, takže to, já jsem teda, já vám řeknu, co jsem řekl. Já na otázku, kolik bych si představoval mzdu, já říkám. Jako konkrétní částku vám neřeknu, vy máte určitě nějaký rozpětí od do, který tady máte jako zadaný, kam jste schopni tuhle pozici ohodnotit. To asi máte, že? Ona mi řekla: Jo, to máme. Řekám, no, Tak moje představa je taková, že to je ta horní hranice, kterou tam máte. Tak se na mě dívala. Ona ale. A tak řek, řekněte mi nějakou představu. Já říkám: Já si nepředstavu věci, které neexistují. A pokud vy tu částku znáte, tak to je ta částka, která existuje. Tak mi buď to řekněte, nebo si tam napište, že to bude ta horní hranice vaše. Pak mi to řekněte na druhém kole. Je to tak? Já jako manažer tam necha, nepřijdu přece si tvořit nějaký vzdušní zámky o nějaké představě. Já nepracuju s představama. Já pr pracuju s faktama. Pokud oni mají, pokud oni jsou schopni dát na tu pozici od tak já chci to nejvíš, kam můžou oni mě ohodnotit. A když oni to ví, tak mi to řekla, že to ví, kam nejvíš mě můžou ohodnotit, řeknu dobře, tak to je ta částka, kterou já mám, na kterou cílím. A ona, když po mně bude chtít, no ale řekněte, řekněte nám tu představu. Řeknu, ale proč bych to říkal já, když to víte vy? Ví, tak mi to řekněte spíš vy, chápeš? Takhle to obejdeš. A ona říkala, jo, tak já to napíšu dohodou. Napsala dohodou. Příště, kdybych něco takového dostal, takovou otázku, tak bych teoreticky řekl, teďka jsem byl kreativní, že jsem to řekl takhle, a příště bych třeba řekl dohodou. A kdyby mi řekla, a máte nějakou konkrétní představu, řeknu, já myslím, že na první kole ještě docela do, dost. No, vlastně ne. Já jsem řekl dobře, Takhle to budu říkat. Takhle to říkejte. Zeptejte se první jestli existuje nějaká částka horní hranice, za kterou jsou oni schopni tu pozici ohodnotit. Jestli taková částka existuje. Pokud ti ta HR řekne, jo, ta částka existuje, je tady nějaká horní hranice, tak řekneš, já ji chci, já chci tu horní hranici. A ona na tebe bude hledět a teď co ti má říct? Řekněte mi svou představu. Já řeknu, moje představa je vaše horní hranice. To je celý jako. Ty za prvé nemusíš se nechat chytat do té pasti, aby ty zříkal jako něco předčasně nějaký představit svoje. A já jsem mi to vysvětlil. Já říkám, já tady nebudu si představovat něco, co vy mi nemůžete dát. Já funguji v podnikání tak, že hledám možnosti, jak něco nabídnout podle rozpočtu mého zákazníka. Proč bych mu dával, nabízel rozsah, který on nemůže zaplatit. Proto se v podnikání ptáme, jaký na to máte rozpočet. Protože já nebudu dělat nabídku zákazníkovi na 200 000 měsíčně. Jirka Kopejska hodil kilo, děkuju. Nebudu dělat Zákazníků i nabídku na 200 tisíc měsíčně, když když se jako zapomenu zeptat, kolik na to má rozpočet, a on na to třeba má rozpočet 10 tisíc měsíčně. Co ho nejdřív zeptám, jaký na to má rozpočet, ne? A to není jako žádná informace, že by, ježiš, on se mě zeptal, kolik na to mám rozpočet, a teďka on mě bude chtít nejvíc odrbat. Ne, nebude chtít obyc, však ty si udělej, ty si udělej několik nabídek, si poptej prostě jiný mentory, jiný, jiný marketingový uh, konzultanty, co ti za to nabídnou. Udělej to, že to ti nikdo neříká, že musíš to pak u mě uzavřít. Řekni mi, jaký má rozpočet, já ti v tom nabídnu rozsah, můžeš to pak Porovnávat ten rozsah. Můžeš porovnávat mě jako osobu, jestli je někdy někdo takový podobný. Good luck, finding dead man. To ale pravidlo být nemusí. Menší firma se klidně dá řídit za 6 hodin. Filip to spíš bere tak, že až dojde na to, jaké činnosti je potřeba dělat, zvládne je za 6 hodin. Je to tak. Je to tak. Ze začátku tam samozřejmě budu všechny ty hodiny, jo, to je jasný, a i třeba díl, ale v momentě, kdy já začnu cítit, že jsem efektivnější, tak to pojďme zkrátit, já jsem efektivnější. Jsem efektivnější než těch 8 hodin. Uh, Jirka, uh... a když ne, tak ne, ale když jo, tak proč bych tam seděl dvě hodiny, jako pro... já můžu... Pro mě je lepší být efektivnější zase někde jinde potom, než tam přes, jako vysedět, jako vysedět vejce prostě v té firmě. To není snad, při, to není snad jako, a já si myslím, a tohle vždycky ti manažeři ocení, když je schopen někdo takhle jako fungovat. Když řekne, hele, já jsem schopen to dělat rychlejš, nemusíš mě platit zbytečně. To je jako desire, já si myslím, že jsem snad unikát tady v tom. Jako hodně lidí si jde do firem vysadět vejce, no. Tak to je realita. Michal, byš tak já bych se asi zvedl a odešel, jestli mi HR upravuje plat na základě jednoho pohovoru a ne na mé práci a výsledcích, tak to by mě dostalo. Jirka, já se ptám hned na začátku lidí, jaký mají rozpočet a pokud mi to nejsou schopni říct, tak jim řeknu, že se nedohodneme. Přesně tak. Přesně tak. Protože oni po tobě chcou, aby jsi jim něco navrhoval. Oni po tobě chtějí, aby něco ty jsi jim navrhoval, ale když ti neřeknou, kolik na to mají. Proč by se s tím měl hodiny, dvě hodiny zabývat nějakou nabídkou, když ti řeknou pak co? Ježíš, děkujeme, že jste nám to vymyslel, my jsme ani nevěděli, co vlastně v tom chceme. Teď, když jste nám popsal tu nabídku, tak teďka už jsme si to trošku ujasnili a my si jdeme na to najít nějakého studenta. Děkujeme za, vám za tu předlohu, kterou jste nám dal úplně zadarmo. Jako, proč bych to měl dělat? Nebudu psat ani čárečku navíc. Jako. Když máte rozpočet. A nebo máš cenu dopředu? Michale, já jsem se s tím, se svou víc než 30-letou praxí v různých firmách nesetkal, aby ředitelská pozice byla na zkrácený úvazek. Ano, to věřím. To věřím, protože jsi nebyl ve Worklyu, kde jsem dělal já a kde jsem si ten úvazek zkrátil. Proto jsi to nezažil. A protože Česká republika má pouze 5 zkrácených úvazků. My jsme v nejhorší země v Evropské unii, my jsme na úplně spodních příčkách v Evropské unii, na zkrácený úvazky. V České republice nemá skoro nikdo zkrácený úvazek. To je jako realita Česká. To neznamená, že tady Filip není schopen mít zkrácený úvazek, když je efektivnější. Ale obecně to je samozřejmě překvapivé, že to někdo takhle bude chtít. A já neříkám, že bych do toho šel ze začátku, ale třeba za půl roku. Může se stát jako. Můžeš být efektivnější, než seš. A stále při přinášet pro tu firmu stejný nebo ještě lepší efekt. Já tam ne já nechodím do firem vysedět vejce. Ne, to vejce nevysedíš jako líp. Když tam budeš na něm sedět jako víc hodin a neefektivně.